Honor nám představil jeho nejnovější ohebný telefon Magic V2, který na první pohled a první dojmy zaujme především jeho tloušťkou. Je opravdu velmi tenký. Takhle když ho rozložím, tak tady máme nějakých necelých 5 mm, myslím říkali. A ve složeném stavu je to 9,9. Takže oproti třeba, když to srovnáme se Samsung Galaxy Foldem, tak je o dost tenčí a pocitově je to znát. Moc se mi líbí i to, že ten telefon není taková nudle v zavřeném stavu. Máme tady vlastně docela normální poměr stran. Nevím přesně, kolik to je, ale docela to hodně připomíná klasický telefon. A pak, když ho odevřem, tak tady máme samozřejmě velký displej, který musím říct, že vypadá skvěle. Líbí se mi i to, že teda ten předěl mi připadá, že není tak patrný, jako třeba u Samsungu. Stále samozřejmě tady máme nejspíš plastový panel, respektive oni tomu občas říkají plastic glass nebo glastic, takže nějaká kombinace, ale vypadá to velmi dobře. Foťák teda není schovaný pod displejem, ten je tady klasický, klasická přední kamerka. Pokud se podíváme ještě na záda, máme tady celkem solidní sestavu foťáků, celkem 3 snímače, celkem to vystupuje z těla, ale myslím si, že to moc nevadí. No a co je taky super, tak je tam celkem velká baterka. Honor nám představoval novou silicon carbon baterii. Česky tedy křemík karbonová baterie, křemičito karbonová baterie, nebo jak to se to dá přeložit. No a ta má kapacitu 5000 mAh, což v takto tenkém těle je opravdu teda, musím říct, velmi solidní hodnota, protože takhle je to fakt krásně tenoučký. A Samsung, který má tělo tlustší, opět to Honor velmi rád srovnával, tak ten nabízí jenom 4400 mAh. Takže musím říct, že tohle je taky velmi pozitivní krok a jsem zvědavý, jak to v praxi vydrží. Co se týče systému, tak zde máme klasickou nastavbu od Honoru, nejspíš tedy nějaký Magic OS vidíme, Android version 7, což teda je zvláštní, čekal bych novější Android než Android 7, to bude asi nějaká chybička, dneska máme Android 14 už, tak to nevím čím je, ale přece jenom jsou to nejspíš předprodukční vzorky. Jinak tady koukáme na fialovou variantu, celkem pěkně se tak jako leskne, máme tu matné provedení, které se tak trochu třpití a samozřejmě k dispozici jsou i jiné varianty a pak tady vidíme ještě takovéto různé kryty, které si tam můžete nacvaknout. No a to je z našich prvních dojmů všechno, cenovku a dostupnost na trhu zatím nevíme. Takže to sledujte určitě náš web dotekomanie.cz. Honor představil také nový Honor V-Purse, neboli takovou kabelku. Jak můžete vidět, tak dá se tam připnout takovej pásek a pak se to zapojit na řemínek, který máte různý styly, takže je to samozřejmě spíše určené pro ženy. A jelikož to má být jako kabelka, tak si můžete měnit různé ty tapety a ta kabelka teda tím pádem mění vzhled, vypadá trošku jinak. Jsou tady fakt různé animace, vypadá to celkem zajímavě. No ale samotný ten telefon je zatím koncept, takže toho moc nevíme. Moc nám toho třeba ohledně specifikací neřekli. Nicméně vypadá to hodně jako Huawei Mate X, který teda jsme už v minulosti viděli. Jediný, co zmínili, pochlubili se tloušťkou, má to 9 mm, což je opravdu velmi tenoučké zařízení. Bohužel nemůžeme si ho tady vzít do ruky, to je ještě trochu škoda, proto takhle jenom ukazujeme a mácháme rukou před tím. Takže víc toho zatím úplně nevíme a někdy se to třeba dostane do prodeje.